Ahoj, vítejte u dalšího videa. Nebo se. Takže znova ahoj, Aneto. Znova ahoj. No, vítejte teda u dalšího videa, u nějakého 14. Netočili jsme 4 týdny, protože jsme byli na ležáku, pak byly prázdniny. A pak jsem byla nemocná a teď jsme se znova sešli po 4 týdnech, takže to bylo takový hektický, no a už máme připravených dalších 3 taky 4 videa a máme nový program, máme nový program, nový video, nový počítač, nový kamery, takže Dobrý. Takže to se učíme a doufám, že se vám to bude líbit a fakt se omlouváme, že jsme ty 4 týdny netočili, takže čusa. Jo, a ne, ještě to neruš. O tom lyžáku, pozor. Byla pěkná prdel. Jo, a to jako dost. Jsem spala na 2 postelích. To si nedokážete představit, Aneta si zabere 2 postele. To řekneme v videu lyžák, takže až ty mezeru. zatím